Dneska si odmete každý svůj kousek. Protože dneska to je trošku za jináčích podmínek. Já trošku odsekám už. A to jsou tatové baty, to je dobré. Zasekni do toho ledu. Už já to zkusím někde, kde se ještě neto. Někde se nechodí. No. To... Podle mě. Nevím, jestli tu je voda, nebo ještě ne. Je, asi. Jo. Dopadneš jak já. Ale to jsou trošku gore-texové, takže... Nemám úplně mokrou. Já mám takové. Ty vole, kdybys byl dobrodruh, dalo by se brusit, myslím. A autem, že? Jako tímhle asi jo. Tím maličkým autem by se taky dalo. Ale počkej, tak jezdí. Uděláme testovací. To je na okraji, že to přineslá rychleji, ne? To bych neřekl, tam ten okraj není vůbec. Tam je nějaký závan, tam to je divné. Ne, ale víš co, musíme... No prostě... Musíme sekat rovně, chápeš to, abychom měli potom vymrznutou důru. Přesně tak. Tohle robit v lese, ty vole, tak ti ujebe ruce dřív, než jsou vole. Ty vidle bych si dneska hodil. No, nechtěl dát. Já mám deponér. Já vím, to jsem viděl. Jenom jsem ti chtěl říct, že potkáme se asi někde uprostřed kopce. U tobě to trvá, než tam vlezeš. A já už budu uprostřed zapadlý. A Lukáš. To máš torpůlko. Na 30 sekund, udělej mi tam místo. Někde. Boboje! Co ti bojuje, když máš boty, jo? Ty si vraška, nezekej to tady, kurva!
kámo tady na, na Daliborovi na sady. Pěska z hovno. Jméno mi to odhrý. Tělo je fakt v pohodě, ale ty nohy kurva. Já si tu ještě zapálím oheň. Ještě, že jsem stihl zatopit, než jsem dostal. Jak to topí? No, dobrá, já jdu domů. Ještě je musím i dostat. Takže dneska máme příjemných 1 stupeň vody. Já myslím, protože ten teploměr ale postrádá smysl. Čím, že ta voda tekuta, tak nemůže jít minus 15. A když je tady kurevsky zmrzlo všude okolo, tak voda bude mít tak mnoho. Dobře, to je, ale je mi zima na to. Jestli byste nepochopili, co jsem dělal s tím ohně, jo? Já jsem to pochopil. To byl určitě nějaký Minecraft. To byl určitě nějaký odkaz na staré video. To je odkaz na staré video, ale... Ale v novém to určitě. V novém bude... A co to kolo, kurva? Když jsi říkal, že bude před týdny. No, no. Ale neposlal si ho. Byli jsme. Předevčírem na kola. No co, už ho měl mít? Jo, už to máte stříhané. A jenom zadnají. Pak to pustili to na kole. Jsme byli na kole. Mezi Čavisovem a Národí. Tam v lesi jsme bloudili a nacházeli dálnice. A byla tam zábava, tak bo jsme jeli s Jirkou. S jeho bratrem. Tady vidím cestu. To je cesta. Proč jsme uprostřed lesa? Pětset metrů s kolem do svahu. To byla cesta. Hrám to, máš dobrou karmu? A tak co chceš? Mluví jedna horu. Teď to máš nepodlečený. Ne, to ten kopec je dost dlouhý. Jo, já bych to měl jít na ramena. Teď kterou rozdělíme na půl. Jedno kolo. To je moje trénice. To je dost tak hrozné, ale to musíš prostě taky nehrát. To je ti zabava. Tak bylo to krásné, děkujeme za shlédnutí. A like k tomuto videu, popřípadě vaše otázky, které vás zajímají.